Calling you.
brincadeira! Mete aj kamera, daj si ďal fotku s plečkou. Strašne sa idem uspôjde na mojich kus. To je málo. Jak málo stačí tie šestky, nie? Který se kdysi jmenoval Helm, potom tedy Hochpustertal, pak
jsem Helm Rotwand, Sexton Dolomiten, naposledy přišli teda s tím logem Trečímen nebo Trecinen, podle toho vrchol, podle těch vrcholků, které jsou tam nedaleko. Pojeď, točím tě. No, nechci. Pojeď. Já mám formu. Pojeď.